I zítřejší den, i zítřejší večer bude opravdu velmi přátelský, nechystáme nějak. Je pátek, 25. července, tady jsme se sešli u JR na ranči na takovým prvním srazu. Český asociace Road 66, začíná se tu malu sjíždět. Tak Martin, ten, ano, ano, je to jako v galeně, nech se tam zahořit do toho. Jsme se tady setkali zase po dvou měsících s kámošema, s kterýma jsme to projeli v Americe. Další routák, Honziku! Ahoj, nazdár, nepak, jsme tady skoro všecky. Prostě musíme to vzít od těch nejmladších, to znamená routáci 2.14, tamhle vidíme routáci 2.13 a takhle se podíváme na hvězdy routáci 2.10, filmový, který všecky zdáme z filmu. Tak to je prima, tak takhle to tady, ještě z Denda tady, no jo, nepak, vedoucí ten musí být všude, ahoj. Takhle to vypadá, když routáci po těžký noci se ráno osvěžujou. Hlavně to neposílejte mojí manželce, já ji mám ráda, asi nechám. No lidi, ale vypadáš dobře, dej ty starý, přeci si dal jenom gulášek a limonádu večíra. 8-10, už jsem viděl, že jsi zalehlej. Jak vám chutná, takhle to tady vypadá, když routáci 14 káří. To tahne, jako nám, jo, jo. Nám co nechlastáme, tak to tahne. Hele, hele Jiříčku. Hládka, ty moc nejedí, ty moc nejedí. Hele Jiříčku, ale Golden Corral to není, viď? Dej ho. To ne, to. Tady je ta sobota ráno už, se tady rychtujeme na takovou výšku do Chlumce, na chvilku, ať se vyčistí hlavy po včerejšku. Jsme dojeli do Chlumce, tady máme i u bikerů na zámku, na parkovišti, když ta JR už nám podává pokyny, když jsme zvykli od Zdenka teda z Ameriky, teď to hodil na JR, no je to v pořádku, musí se tak někdo učit další, že jo, Zdendo. Tady máme ty naše strojovny takhle. Takový klasický Harleyák, který ho známe z první 66-210, paní Nojo. Úsporný model. Známe je, to jsou hvězdy z prvního filmu Zdenkovýho tohleto. Úsporný model, spotřeba 1,5 litru na 100 km. To vypadá, když se 2.14 routáci setkají na asociaci sjezdu. No tak se nestýďte, no šup, no. Tak Honzo, jak jste zvyklí. Dobře, dobrý. Bylo, no, bodej mi ne. Řekni to jako ten graf v tom Texasu. To pivo. To ne, to se nedá chlastat.